11. listopadu 2023 se v obci Krouna koná místní referendum. Vážení spoluobčané, jak již všichni jistě víte, koná se v naší obci 11. listopadu místní referendum k výstavbě nebo k plánované výstavbě větrné elektrárny v místní části Františky. Je to velice závažná otázka, protože jsem rád, že o ní nerozhodovalo zastupitelstvo, ale že se naopak zastupitelstvo rozhodlo vypsat toto referendum, aby mohli rozhodnout všichni voliči. Proto vás prosíme, přijďte všichni, nebo alespoň většina z vás k referendu, aby referendum bylo vypovídající a aby se zhodnotily ty prostředky a práce, kterou jsme do něho dali. Větrné elektrárny a obnovitelné zdroje vůbec jsou naší šancí, jak se vymanit ze závislosti na fosilních palivech a díky tomu také snížit náš příspěvek ke změně klimatu. Jak je to se změnou klimatu, vidíme letos. Rok 2023 je nejteplejším rokem v historii měření. Viděli jsme to u nás třeba i na tom rekordně teplém září. V Evropě jenom za minulý rok byly postaveny tisíce větrných elektráren na pevnině. A to někdy i v oblastech, jako je Hlinecko, v podobných oblastech. Větrná energetika je technologie, která je dlouho známá, a když se elektrárna umístí do oblasti, kde není konflikt s ochranou přírody, kde nejsou tahové cesty ptáků, hnízdiště vzácných druhů a podobně, tak nemá na krajinu a přírodu v okolí zásadní dopad. Neovlivňuje, co bude růst na polích, co bude žít v lesích a podobně. Víme, že může ohrožovat třeba netopíry, ale už dnes také existují technologie, čidla na netopíry a možnost upravit provoz té elektrárny, případně ji třeba i na nějakou dobu zastavit v době, kdy by mohla netopíry ohrožovat. Česko velmi spoléhá na nové jaderné reaktory, ale pokud se tady vůbec nějaký postaví, tak nejdříve bude v roce 2040 v Dukovanech, a to je příliš pozdě na odstupování od uhlí. Takže potřebujeme hodně rychle rozvíjet obnovitelné zdroje a rozdýchat stavby i větrných elektráren. Větrná energetika, ale i další obnovitelné zdroje, hlavně fotovoltaika, budou hrát naprosto klíčovou roli v nahrazování uhlí. Je důležité, aby na těch výhodách, které z elektrárny přicházejí, měli podíl místní občané. Lidé, kteří se na tu elektrárnu dívají, bydlí v okolí, mohou mít obavy z jejího provozu. PV Consulting se svojí elektrárnou tady v Krouně něco podobného nabízí. Nabízí slevu na elektřině, která bude možná díky tomu, že bude fungovat sdílení elektřiny. Novela energetického zákona, která to má umožnit, bude v platnosti už v době, kdy elektrárna začne vyrábět. Čistou elektřinu z větrníků bude investor dodávat občanům Krouny, František, Rychnova, Čachnova, Rudy a Oldřiše za zvýhodněných podmínek. Garantuje cenu silové elektřiny na úrovni 3 koruny za kWh bez DPH, a to po dobu 5 let. Následně ji případně upraví o inflaci, maximálně však 2% ročně. Investor dále garantuje snížené ceny v případě, kdy se na výstavbu elektrárny podaří načerpat investiční dotaci. Při 50% investiční dotaci tak bude cena silové elektřiny 2 koruny za kWh bez DPH. Investor uhradí obci nájemné 300 000 korun za každou instalovanou megawatu výkonu. Větrná elektrárna o výkonu 6,5 MW tak do obecního rozpočtu přinese každý rok 1 950 000 korun, což dělá 39 milionů za dobu 20leté životnosti elektrárny. Větrná elektrárna Krouna Františky je navržena co nejdále od lidských obydlí, aby nikoho nerušila. Je navržena u stávajícího koridoru energetické technické infrastruktury. Nejbližší chaty ve Velkých Pasekách, Františkách i Borovej jsou vzdáleny více jak 1 kilometr a většina domů je vzdálena 3 kilometry, spíše i více. Investor je přesvědčen, že umístění a provoz budoucího větrného zdroje Krouna Františky nebude mít negativní vliv na blízké či vzdálené okolí. Technické a územní aspekty pro umístění a provoz větrného zdroje budou posouzeny ve standardních zákonných řízení a realizace záměru nebude povolena, pokud nebudou splněny všechny zákonné podmínky. Investor
nechal již vypracovat odborný akustický posudek, ze kterého vyplývá, že zákonem stanovené limity hluku nebudou překročeny pro žádný objekt v obci, a to jak ve dne, tak i v noci. Splnění těchto výpočtových hodnot bude ověřeno měřením na místě před uvedením elektrárny do provozu a v případě nedodržení hlukových limitů bude provoz elektrárny regulován tak, aby limitům bylo vyhověno. Dobrý den, mé jméno je Petr Vavrečka a jsem jednatelem společnosti PV Consulting, která projekt větrné elektrárny připravuje. S větrnou energetikou mám zkušenosti víc než 10 let, kdy provozujeme větrnou elektrárnu v Dožicích, kde právě stojíme. Jak vidíte za mnou, elektrárna nepředstavuje bariéru v území, běžně pod ní pokračuje zemědělská či jiná činnost. Základy elektrárny o hloubce cirka 2 metry jsou zahrnuty zeminou a veškerá technologie je potom už ve vzduchu. Nyní se nacházíme asi 200 metrů od elektrárny a jak asi slyšíte, elektrárna je trošku slyšet, ale ten hluk už je v zásadě přebyt okolním větrem. Jsem velmi rád, že za 10 let provozu elektrárny jsme neměli žádné technické ani jiné potíže, ani stížnosti od občanů. Nepotvrdily se obavy některých, že by elektrárna mohla škodit ptákům, nenašli jsme, či by od ní mohli odlétávat let. Za dobu provozu jsme ani jednou nenašli poraněné zvíře či jakýkoliv jiný vliv na přírodu v okolí. Tak, vážení spoluobčané, já bych chtěl tímto zdůraznit význam referenda, které se má uskutečnit 11. listopadu tohoto roku. Jistě jste slyšeli o předmětu, jedná se o obecně diskutovanou záležitost umístění větrné elektrárny v katastrálním území František. Všechny potřebné informace můžete nalézt jak na webových stránkách tohoto projektu, tak vám je případně zprostředkuje vedení obce Krouna a samozřejmě můžete vycházet i z dokumentů, které šíří zájmové spolky. Chci zdůraznit jednu věc. Pečlivě zkoumejte a hodnoťte tyto informace, které vám jsou podávány. Berte si z nich výhody pro vás samotné, výhody pro obce, a to Krounu, Františky, Rychnov, Čachnov, Rudu a Oldříž. Hodnoťte to prosím kriticky a vlastním rozumem. Nenechte se zmást pouhými slovy a výkřiky a dojmy, které jsou šířeny některými odpůrci. Je potřeba si uvědomit, že současná společnost potřebuje více a více elektrické energie. Není to pouze pro vaši potřebu a spotřebu v domácnostech, ale je to samozřejmě stále náročnější průmysl a nastupující elektromobilita. Tuto elektrickou energii budeme muset někde vyrábět, nechceme-li ji zadraho dovážet ze zahraničí a nechceme-li být závislí na cizích zdrojích. Jedním z těchto zdrojů je právě větrná elektřina. Jak jste jistě zachytili v médiích, stát se rozhodl větrnou elektřinu a její zdroje podporovat a rozšiřovat napříč celým územím. Naše lokalita, to znamená katastrální území Krouny a katastrální území František, vychází jako jedna z nejvhodnějších pro výstavbu větrných elektráren na Českomoravské vrchovině, což je ostatně důvod, proč o ní mají zájem také investoři. Je potřeba připomenout, že investice do větrné elektřiny nepřichází pouze do Krouny, František a okolí, ale i do sousedních obcí a zájem investorů je i zde. To znamená, pokud bychom nezvedli hozenou rukavici a nevyužili příležitosti, dá se očekávat, že této příležitosti využije někdo jiný. S tím, že samozřejmě veškeré výhody plynoucí a nabízené investorem již nepoplynou do rozpočtu obce Krouna a nepoplynou občanům obce Krouna, nýbrž do sousedních katastrů a sousedních obcí. Toto je potřeba zvážit při vaší volbě a zohlednit. Místní referendum, které se uskuteční 11. listopadu v Krouně a všech místních částech, je jedinečným nástrojem přímé demokracie, kdy občané přímo dotčení uvažovaným záměrem mohou projevit svůj názor a mohou tak říct svým jinak voleným zástupcům, totiž členům zastupitelstva, co si o záměru myslí a jestli sami ho hodnotí jako přínosný pro
sebe, ale i pro obec a své okolí. Tudíž já bych vás tímto rád pozval, přijďte k tomuto referendu, abychom ten hlas, který zde zazní, ať už kladný či záporný, mohli považovat za skutečně relevantní a platný a podle něj rozhodnout. Děkuji. Takže v souvislosti s plánovanou výstavbou větrné elektrárny v katastru obce Krouna v části Františky by nás velmi zajímala reakce obyvatel, kteří v Krouně žijí, mají s ní nějaké dlouhodobé zkušenosti, tak jak je vlastně tento záměr, jak ho vnímají, co si o něm myslí. No za mě, co můžu říct, tak já bych osobně byl pro. Nejsem nějaký odborník na větrné elektrárny, ale myslím si, že každý takovýhle zdroj určitě by měl být vítaný. A ta případná sleva na elektřině, která činí zhruba nějakých těch 7 až 14 tisíc korun jako na jeden dům, připadá vám to zajímavý, ty ekonomické benefity, které jsou, nebo respektive to, co by z toho vlastně každý obyvatel měl? Tak já myslím, že určitě i ta finanční stránka by měla být nepodstatná. Myslím si, že určitě jako je důležitá. Myslím si, že každý by asi vítal, nebo většina lidí si myslím, že vítala. Zúčastníte se referenda? Samozřejmě, jo, určitě a já říkám osobně sám za sebe a i s partnerem nebo s manželkou jsme jako o tom debatovali a já myslím, že půjdeme oba a že oba budeme hlasovat jako pro větrnou elektrárnu. Výsledky referenda budou pro obec závazné a po dobu 2 let referendum nebude možné opakovat. Proto je velmi důležité, aby se občané jasně vyslovili a dali vedení obce pokyn, jak s touto příležitostí má obec naložit. Proto ať už jste pro realizaci větrné elektrárny nebo jste proti ní, je důležité, abyste odevzdali svůj hlas. Prosíme vás tedy o účast v referendu 11. listopadu 2023. Pro mě tam je strašně důležité, aby fakt ty lidi přišli.